O rekonstrukci či zbourání Libeňského mostu se vede řada let diskuze. Podle techniků a architektů za současný nevyhovující stav může hlavně nekvalitní materiál, který byl při stavbě použit. Byl navržen velmi zastaralým způsobem a důvodem byl tlak na cenu. Proto byl použit relativně nekvalitní materiál a proto byl použit tento systém přesypaných kleneb, který byl už v době toho roku 28 velmi zastaralý. Případná rekonstrukce mostu by byla podle odborníků velmi náročná a taktéž zbytečná. V kritickém stavu je většina oblouků, které by bez podpěr brzy spadly. Je vidět, že ty konstrukce železobetonové prostě nemají tu potřebnou únosnost, takže jsou podepřený, protože klenba má větší únosnost, ty trámy mají menší únos. Takže tadyhle už ta únosnost jako je tak nebezpečná, že se to muselo podepřít. Podobně jsou na tom pilíře, které jsou napadeny síranovou korozí, se kterou nejde už nic dělat. Že se tam objevila, právě to vyzkoumal Klocknerův ústav, takzvaná síranová koroze, což je degradace toho betonu. Pražané si kladou otázku, jak dlouho ještě Libeňský most vydrží. Kvůli nevyhovujícímu stavu je to velmi těžké odhadnout. Může to být 5 let a může to být za 14 dní. Podle výzkumu, který si nechal magistrát hlavního města vypracovat, je většina občanů Prahy 7 a 8 pro stavbu nového mostu. 34% obyvatel místních jsou pro zachování tohoto stávajícího mostu, 9% je to jedno a 57% ty jsou pro stavbu zcela nového mostu. V současné době se čeká na vyjádření magistrátu. Pokud se vedení hlavního města rozhodne pro nový most, je technická správa komunikací připravena zahájit stavbu na začátku příštího roku. V případě rekonstrukce by práce začaly až za několik let. David Vilček.